si, jdeme natáčet to video. Jo! Tak, jdeme natáčet to seznamovací video, OK? OK! Ahoj lidi, vítá vás Kazan Studio! Tímto videem bychom vám chtěli sdělit, o čem náš kanál vůbec bude. Budeme natáčet gaming, animace a vůbec všechno. Doufáme, že se vám náš kanál bude líbit. A zatím ahoj! We make the streams louder. Hey, no.